Sestro, kolik nám to vlastně ještě dneska zbývá? Já se podívám, pane doktore. No, tak se podívejte. Pane doktore, už si tam jenom pár sklerotiků. Vememe ty hodný, sestro, ty zlý si necháme na zítra. Pan Motika! Tak pan Motiko, co vám schází? Když jsem sem přišel ráno v 6:25, tak nescházelo všechno. Takže co byste dneska konkrétně potřeboval? Ale jde mě tam prdel jako posledně a já jdu. Pokračujeme a zavoláme další. Ano, pane doktore, je tam stará Nohejlová. Jste nenapravitelná sestra, jaká stará Nohejlová? Paní Nohejlová, nebo stařenka Nohejlová. Jak by vám bylo, kdyby o vás někdo říkal stará? O mně? No. A proč, já jsem ještě mladá, pane doktore? To vám to nakecá. Čas dál si běží svůj maraton, někdy se cítím starší než on, kolik už let se jenom věčně ptám a stále ví tak málo. Víc dál, abych si přál víc dál. Srdcí se jako každý kalendáři, jen mládí, nikdy stáří. Víc dál, zkouším to dát, víc dál. Teď budeme léčit. Pane doktore, já jsem zapomněla, co mě vlastně je. To vám mám dát, když nevím, co vám je. Mně to jedno, dejte mě něco. Co něco? Na něco. Paní Nohejlová, kvůli tomu jsem nestudoval, abych lidem dával něco na něco. Ještě něco bílej panáčku studoval. Stop it,